Milé posluchačky, milí posluchači, vítejte u dalšího dílu Archeopodcastu. V epizodách, kde jsme se dotkli propojení archeologie s přírodními a technickými vědami, jsme si zatím povídali s archeology, kteří se specializovali ještě na další obor. Dnes si ale budeme povídat přímo s chemikem, který spolupracuje s archeology. Já jsem Anna Augustinová a ve studiu v kampusu Hybernská se mnou dnes sedí chemik, doktor Lukáš Kučera z katedry analytické chemie Přírodovědecké fakulty na Univerzitě Palackého v Olomouci. Moc děkuji, že jste si našel čas a přijal jste pozvání. Taky děkuji za pozvání, bylo to velmi milé, když mi přišel ten e-mail ohledně toho pozvání a říct něco o té práci, jak ta chemie může pomoci v archeologii odhalovat nové věci. Tak stejně jako pro ostatní hosty, mám i pro vás pár úvodních otázek, ale v trochu jiném duchu samozřejmě. Co vás přivedlo k tomu zaměřit se na spolupráci s archeology? A máte možnost se takto na katedře specializovat, anebo jste se k tomu nasměřoval sám? Ono obecně, když člověk nastoupí na doktorát, tak dělá výzkum, který je nutné vlastně jakoby splynout s katedrou, to znamená dělat témata, které tam jsou. Jenže když se blíží konec doktorátu, tak už zároveň člověk je donucen k tomu se nějak úzce profilovat a nejlépe najít si nějaké peníze sám na sebe, pokud chce na té katedře zůstat a dělat výzkum. No a tím, že já už jsem odmála jakoby sbíral mince a od 2010 jsem členem České numismatické společnosti, konkrétně Česká numismatická společnost, virtuální pobočka Pražské groše, takže tam je to už cíleně fokusované na to období Václav II. Až Ferdinand I. Habsburský, takže ta historie tam stále nějakým způsobem byla. A zároveň v té době, když jsem byl nasměrován, abych si vymyslel výzkum, tak té spolupráce jakoby s archeologií, ale na nějaké úzké bázi, že to není formou smluvního výzkumu, že archeolog přinese nádobu, pak dostane výzkumnou zprávu, tam vůbec ničemu nerozumí. Chemik je spokojený, protože ten dostal zaplaceno a tím to končí. Tak bylo potřeba to zkusit trošku jinak. A tak vznikala spolupráce konkrétně s archeologickým centrem Olomouc. A podal se projekt Gačer, ten vyšel a od té doby vlastně to je už je jako svým životem. Dá říct, že analýza archeologických nebo historických nálezů na těch mle a podobně je vlastně to hlavní, co dělám. Je to vlastně můj výzkumný směr. Vyrazíte občas archeologii i do terénu, nebo jsou pro vás hlavní právě ty předměty? Tak i tak. Když mám přednášky různě v chemii, nebo i v nějakých mých předmětech, na konferencích a podobně, tak mám jeden slide, který tam dávám už jako několik let, a to je, když jsem vzal studenty chemie do terénu, konkrétně na lokalitu vlastně Přírod předmostí, jako místo budoucí dálnice, snad. A tam je taková fotka, byl říjen a my jsme šli zrovna jako odebírat vzorky z neolitu, takže obrovská plocha, se vzorkovalo na fosfáty, bylo hnusně, foukalo, takový ten typický podzim a teďka tam vidíte ty pokřivené, zhnusné obličeje těch studentů, takže jsem to musel fotit a tato fotka koluje už několik let jako v mé prezentaci a je to takové pěkné, když ten student, který si myslí, že je jenom v té labině a nebo jenom v té kanceláři a teďka dostane ten krumpáč, ty montérky a jde si jako pěkně do toho terénu. Takže jako mě to nevadí a užívám si, když takhle můžu mít studenty sebou. Tak máte nějakou oblíbenou archeologickou lokalitu, kam se občas třeba vydáte na výlet u nás nebo v zahraničí? Klidně? Popravdě jsem přemýšlel, jak tady na to otázku je. Ono to není až tak jednoduché tím, že jako chemik nahlížím na ty všechny věci trošku jinak, ale co bych zmínil, tak bude Bičí skála, protože díky Bičí skále jsem dostal jak k velké řadě lidí, kteří jsou napojeni na Bičí skálu, nebo přes Bičí skálu jsem se mohl dostat i do sbírek v muzeum ve Vídni a tím už ta spolupráce nějak jakoby fungovala, takže se dá říci, že ta Bičí skála, si mám k ní blízko a díky tomu, že mě vlastně mohla posunout v těch spolupracích mnohem dál. Je nějaký předmět, se kterým jste pracoval a opravdu vám přirostl k srdci? No rozhodně to bude ta bronzovaná doba skladiny už jenom kvůli tomu, že tam bylo objeveno pivo. Plus zároveň motiv té sluneční bárky s těmi labutěmi, kačenami, vlastně táhnou ten sluneční koráb po té obloze. Tak ten jsem si dokonce nejenom, že přirostl k srdci, ale dokonce jsem si ho nechal vytetovat a jako na záda. Takže ten už jako vlastně už se to teda opravdu přirostli. Takže asi bych řekl tady tu kladinskou nádobu. A je naopak nějaký, ne, asi úplně výzkum, spíš analýzy třeba, které byste nechtěl znovu absolvovat?
To byla další těžká otázka, ale napadlo mě jedna věc. Tím, že nedělám analýzu pouze archeologických nálezů, ale taky jsme měli u nás na katedře spolupráci ohledně nástěnných maleb, obrazů a podobně. A jednou byl úkol odebrat vzorky na Helštinu, hrad Helštín, kde zrovna tam probíhala ta rekonstrukce, takže lešení bylo všude. V oknech byly zavěšené ty plachy, jak z hororu, jak to vypadalo. A teďka tam přijdete v říjnu, vyjedete, ráno je krásně, dojedete tam, vlezete na lešení a začne sněžit a foukat tím celým hradem a vy tam musíte odebrat vzorky, ještě měřit pomocí ručního XR spektrometru, tak to asi je věc, kterou bych nechtěl znovu absolvovat. To věřím. Běžně se ptáme, co archeologii překvapilo na práci v archeologii, ale na vás mám otázku, bylo něco, co vás překvapilo na archeolozích, když se s nimi začal spolupracovat? No, první věc, co se ke mně donesla, to byla informace, že archeologové strašně chlastejí. Popravdě, myslím, že až tak moc od chemikonopřírodovědců to není až tak jako velký rozdíl. A pravděpodobně díky tomu, že archeologové už strašně dlouho mají na sebe navázané přírodovědné analýzy, geologii, archeobotaniku, antropologii, tak už jsou přivyklí, jaký způsob, jaký můžou mluvit s přírodovědci. A tím si vzájemně rozumí, protože ta komunikace je jakoby strašně těžká. Správně se zeptat na nějakou konkrétní věc, nějakou otázku, co chci dělat za analýzu, anebo jaké chci konkrétní výsledky, to se třeba v jiných oborech se musí jakoby učit. Příklad, pokud je někdo celý život pouze historik umění a nahlíží na obrazy pouze z té umělecké stránky, tak potom se horko těžko bude domlouvat s nějakým chemikem, fyzikem, optikem na nějakých konkrétních analýzách. Ale ten archeolog tím, že už v tom terénu má jakoby nějakou průpravu, tak je to o to snažší. Takže k té otázce trošku odbočil. Nepřekvapilo mě vlastně vůbec nic. Máte ve svém profesním životě někoho, kdo vás ovlivnil nebo posunul? A to ne asi v archeologii, ale spíš v chemii. Popravdě i v archeologii, i v chemii a tři jména mě napadají. Když to vezmu postupně, tak v chemii, tak to určitě byl můj školitel na magistru a do doktorátu, Petr Bednář, který mě vlastně naučil to chemické myšlení a cílem u chemie, vlastně, když člověk jakoby studuje, tak je, aby se naučil kompletně jako samostatnosti. A uvažovat a přemýšlet už jakoby pár kroků dopředu, protože pokud si člověk dobře nenaplánuje ty analýzy, jak je má udělat, tak potom už je pozdě. A u archeologie to platí obzvlášť, ten předmět jenom jeden, je to unikát. Když odeberu vzoreček, který mám například opravdu jenom miniaturní množství, tak už dopředu musím vědět, co chci jako zjistit. Takže toto, kdybych to vzal z oblasti chemie a z archeologie, tam to byl určitě docent Peška, Archeologického centra Olomouc. Oči díky němu zaprvé nám vyšel ten projekt tehda a když jsme spolu vlastně cestovali po různých institucích, mě vlastně dostal i do toho kruhu té archeologie a navázal mě na další lidi i z oblasti archeobotaniky, antropologie, tak s těmito lidmi stále spolupracuji a ten okruh se dále jakoby rozrůstá. Takže on mě, jak se dá říct, dostal do toho světa té archeologie, plus zároveň on velmi rád přednáší. Takže já jsem tím pádem trošku i to nasával jako ty informace jako z té archeologie. Pak jsem si koupil nějaké knížky, třeba úvod do studia archeologie, kterou je to zajímavé, že třeba studenti archeologie u nás v Olomouci chodí ke mně na chemii si půjčovat, protože v knihovně je rozebrana a u mě v kanclu tam ještě stále jako je. A pak bych tam zmínil ještě jednoho člověka. Já jsem vlastně během celého studia pracoval pro jednu firmu v Olomouci a tam jsme s jedním kolegou, který to měl jako na starosti, Květožmík, tak od něho jsem odkoukal ten způsob, jak správně komunikovat třeba s lidmi a rozjíždět tu spolupráci. Protože ta komunikace, jako nejenom archeolog, chemik, ale i chemik a nechemické obory je velmi důležitá. Tam je potřeba hodně jakoby, ta otevřenost, aby najednou z toho nebylo opravdu jen takový ten odstup, ten profesní, ale člověk se dokázal povědět jako o všem a udělat vlastně příjemnou atmosféru během toho celého jako rozhovoru. Jaké jsou nejčastější reakce, když se někdo dozví, že jste chemik, anebo když se dozví, že se dokonce zaměřujete v chemii na archeologii? Mně se líbí, jak ten archeopodcast, jak tam nekopeme dinosaury, tak toto se mě jakoby to neptají. My to u chemie máme naopak. Když člověk řekne, že je chemik, tak první otázka je, jakoby, kolik drog vařím a jaké konkrétní. Takže tím, když já řeknu, že se specializuji na archeologii, tak už je to jako v pohodě a už se to dále jakoby nerozvádí. A podle mě
ty lidi jakoby to baví, anebo se mají jenom strach mi říct, že je to nebaví, ale když jim to jako popisuju, tak vypadá to, že jakoby se soustředí a nějakým způsobem to líbí, se jim to tady porozumět. Ano. A výhoda je taková ještě navíc, že většinou ti lidi nejsou archeologové, takže když něco nevím, tak si to můžu vymyslet. Tak děkuju za tyto společné otázky a nyní k hlavním tématům. Naším cílem nebude přinést ucelený přehled toho, co vše se dá skrze chemické analýzy zkoumat. To by bylo spíše na nějakou metodologickou přednášku. Metod si sice krátce dotkneme, ale zaměříme se hlavně na nálezy nebo zážitky možná, které pak stojí za to. Začneme tím nejčerstvějším. Před pár dny jste se vrátil z Německa a pro posluchače natáčíme tento rozhovor na konci května. A tam jste vzorkoval halštatské mohyly a předměty z Heuneburgu. Můžete už k tomu prozradit něco víc? Ono se vlastně jedná o dvě samostatné jakoby záležitosti, ale všechno to začalo tím jakoby Heuneburgem. Připravoval se mezinárodní projekt Kačer ohledně analýzy jantaru, konkrétně se jmenuje jako Amber Roads in Early Iron Age, takže jako jantarové stezky v době železné, jsem zaměřené na jakoby střední Evropu. Akorát ten projekt napoprvé nevyšel a já jsem během toho navazal spolupráci s profesorkou Doris Miška z Erlangensko-Norimberské univerzity a jsme se rozhodli, že si podáme projekt na mobility, takže jenom vlastně na nějaké navázání spolupráce a ona zrovna měla 4 halštatské mohyly, které jsou 8. až 6. století před naším letopočtem, kde tam největší, tak tam byl muž s železným mečem. Ten železný meč je nejstarší železný artefakt v tom regionu, plus navíc je pravděpodobné, že tam byl ještě vůz. Pak tam byly dvě menší mohyly, to byly děti v rozmezí 10 až 14 let a poslední mohla by byla žena. Teďka aktuálně probíhají analýzy DNA, jestli jsou nějakým způsobem provázaní, to dělají jakoby v kýlu. A tato spolupráce, když jste mohli, tak tam je, to bylo zaměřené na veškerý materiál, který tam byl, jako jantary, organické zbytky, které mohly být v keramických nádobách, nějaké příškvárky, které byly na bronzových předmětech, které byly pravděpodobně součástí toho vozu. A ten Heuneburg, tak tam to bylo, tam je to zaměřené už čistě na ten jantar. Tím, že tam bylo toho jantaru nalezeno hodně, tak v tom projektu, který teďka běží, a tak se máme zaměřovat na porovnání metod, které se běžně využívají, známe infračervenou spektroskopii na jantar, to je ten standard, to se využívá, ale těch metod je pak ještě víc a můžou být nějaké nové a podívat se celkově, jestli je možné z toho vytěžit mnohem více informací, než co je doposud a například lépe rozdělit jantary pobříž Baltského moře, to znamená například Dánsko, Německo a pak Polsko, Rusko, Litva, anebo případně, jestli to ještě jakoby detailně rozlišit v rámci toho Baltského pobřeží. Takže to vlastně probíhalo tak, že jste byl v muzeu a odebíral tam vzorky z předmětů? Nebo jak to vypadá, taková práce? Vlastně ano. V tomhle případě Ano. Jde to tak. Ty halštatské mohyly jsou částečně ještě na univerzitě, část je v Norimberském muzeu. Takže to vzorkování proběhlo na dvou částech a v tom Heuneburgu tak tam to má ta územní správa, která vlastně provádí ten výzkum. Takže ne v terénu, ale už zpracovaný. Už je to z terénu. Tak to jsme na pěti, jaké budou výsledky z toho. Tak a na rozdíl od terénních archeologů, kteří řeší takové běžné nálezové situace a na unikátní předměty narazí prostě jenom párkrát za život, někdy ani to ne, tak vy pracujete zejména s těmito předměty. Dalo by se nějak shrnout, s jakými nálezy nebo objekty pracujete nejčastěji a co z nich jako chemik vyčtete? No dá se říct, že asi nejčastější jsou keramické nádoby. A tam je ten cíl jednoduchý, co v těch nádobách bylo. Ale když to vezmeme obecně, tak ono někdy se ani už dopředu neví, co by v těch nádobách nebo v těch předmětech mohlo být. A tam je právě potřeba ta detailní jakoby, diskuze s tím archeologem a o tom vzorku si chvilku povídat. Můžeme totiž dospět do stádia, že si s tím, ježiš, a toto bylo zajímavé, toto můžeme vyzkoušet. Co mě by nenapadlo, a kdybychom se o tom nebavili, tak třeba ani toho archeologa. Nebo by ho to napadlo, ale až potom, co už by byly odebrané vzorky, nádoba by byla umytá, nakonzervovaná a už by stála někde na poličce. To už je většinou pozdě. A co třeba v těch nádobách se tak nacházelo? Standardně to, co se dochovává nejčastěji v archeologických nálezech, tak jsou látky, které jsou navázány na tuky, anebo i ty samotné jakoby oleje a tuky a podobné. Protože když máme nějaký tu celkovou hmotu organickou, tak ty bakterie, co jsou v té půdě, první půjdou po cukrech, pak začnou rozkládat proteiny a tady ty nepolární látky, jako by třeba cholesteroly a pryskyřice,
tak ty moc nechutnají, takže ty tam zůstávají. Mm-hmm. Proto vesměs většinou ty analýzy probíhají pomocí plynové chromatografie. Tak, a díky tomu i nevadí, pokud ta nádoba je třeba keramická, to je o keramických, u bronzových, tak tam se zachovává obecně špatně jako všechno, protože to je z porcelánového talíře, kdyby někdo jen to chtěl odebírat, tak tam nevadí to třeba vypláchnout vodou. Protože když to jsou ty nepolární látky, tak oni v těch pórech stále můžou být a pokud je možné potom tu nádobu keramickou odvrtat, tak se dá pracovat s tím odvrtaným vzorkem už. A kromě keramických nádob, k čemu se ještě dostanete k dalším předmětům? Asi co vás všechno napadne, tak to už nějakým způsobem mi rukou jako prošlo. Je to sklo, jsou to kovy, a teďka mě samotno nic nenapadá, že? Takže třeba u kovů to bude spíš jako složení asi toho materiálu, že jo? To nebudou pak zbytky v nádobách, ale asi teda z čeho to je složený. Tak ještě tam je zajímavé, že na tom kovu, jak máme korozní produkty, tak korozní produkty můžou uchovávat nějaké zbytky, nějaké náznaky něčeho. To je pěkně vidět na zaušnicích, kde když se podíváte pěkně pod mikroskopem, tak jsou tam ještě vidět takové dutinky. A tam je stále ta otázka, jestli převažovalo nosení jako ve vlasech, že to bylo spletené, anebo to bylo na nějaké látce. A on totiž se tam dá najít obojí. Tam se dají najít jako otisky jak látky, tak i takové trubičky, které když se podíváte pod elektronovým mikroskopem, tak to má krásně tu strukturu toho vlasu. Je tam ale jedno velké ale. To samozřejmě může být i vlna. A už je to skorodované, to už je vlastně jenom skořápka. To už je skořápka, uvnitř ten vlas už není. A teďka řešíme konkrétně, jak prokázat, jestli to může být teda jako lidské anebo zvířecí. Takže toto je například u těch kových předmětů. Ne hned to jakoby oškrabat, ale podívat se i na ty korozní produkty, ty můžou skrývat hodně informací. A navíc obecně je známo, že u toho bronzu, když máme nějakou organickou látku, tak ty korozní produkty, oni to krásně překryjí, oni to zakonzervují a ještě to působí navíc trošku toxicky pro ty bakterie, takže oni to potom to nechtějí sežrat. Tak a třeba to sklo? Tak u skla, standardní analýza skla, když se budeme bavit o tom sklářském kmenu, to znamená, jestli mám sodné, draselné, ten mixed alkali a podobně. Ale zároveň někdy, když máme pěkné římské skleněné to nádoby, tak uvnitř může být stále něco uchováno. Takže tam ještě můžeme sledovat i zase ty organické látky, které tam nějakým způsobem mohly být. U skleněných korálků, jestli to bylo na nějaké šňůrce. Ono to se začne trošku jakoby rozevírat ty možnosti, v jisté chvíli je to potřeba krotit. Ale je dobré mít všechny možnosti, všechny varianty, které by mohly být. A pak to člověk vyselektuje, co je nejvíce pravděpodobné. Tak to například Pavel Fotík z Prostějovské úhapky, s tím vlastně spolupracuji hodně, on většinou tahá tady ty špeky právě. Přišel, že měl nálezovou situaci, kůzlátka, ty měly usekané nožičky, nožičky postavené do komínku, o kousek dál objekt, tam byly kůzlátka do vlastně složitého symbolu postavené, a pak byl zase jakoby objekt kousek dál a tam byla bronzová břitva. A tam je ta otázka jednoduchá. Má to nějakou souvislost dohromady? Byla tam ta břitva použít na tom porcování. A to je potřeba se pak pobavit, jako ty možnosti, co dělat, jak to dělat. Pak se začnou přitahovat ty lidi, že potřebujeme nějakého trasologa, tam nějakého zoologa. A už to jako roste ten tým. A buď to vyjde, nebo to celé spadne. A třeba v tomhle konkrétním případě? V tomto případě řešíme teďka tu trasologii. Takže ještě se neví. Ještě se neví. Ještě nevím, jestli to řezali tady to břitvo, nebo je to náhoda. Ano. Tak pak mě napadá možná ještě k těm předmětům asi kosti, že jo? Nějaké analýzy na kostech provádíte? Jo. Teďka mám pěkně tím, jakoby strašíme děti, když tam chodí na katedru, na exkurze. Máme krásnou kost s syfilitidou k pokročilém stádiu. To znamená, už je to antropolog, co mi to dával, Lukášin, tak ten mi říkal do telefonu, nic tak hnusného jsem zatím neviděl. Přijď si proto. Takže už to máme u nás. A tam jsem to od okolností dal na jednu středoškolačku. Točí u středoškoláku je krásná věc. Vysokoškolák, když jde řešit nějakou práci, tak on musí. Ale středoškolák chce. To znamená, on většinou tu práci dělá mnohem efektivněji. Tím teďka moji studenti jako neposlouchejte. A je to jako více zapálený, takže třeba i hledá nějaké články podobně a fakt se to snaží jakoby protlačit rychle dopředu a má vlastně navíc své téma, které může řešit na vysoké škole. Takže tady ta holčina řeší tady tu syfilitidu a cílem je prokázat, jestli ten člověk byl léčen rtutí nebo ne. Běžná praxe, co se využívala, ještě navíc kombinace rtutí, arzen a olovo,
což je úplně perfektní pro zdraví, to člověk opravdu chce. Proto taky umírali dřív jako na tu intoxikaci, než jakoby na tu syfilitidu. Mm-hmm. A pak přišli jako s lepším nápadem, že si jakoby budou ty puchýře potírat jako mastí z tou rtutí a budou blíž k ohni a budou inhalovat ty výpary, což člověk jako taky chce. Takže jakoby toto je vlastně výzkumný úkol, takže ona měla vlastně tu kost plus nějaké dvě referenční, chemii, základ, vždycky srovnávací vzorky. Bez toho to nejde. Chemie je založena na srovnávání. Taková vsuvka, ale hodně důležité, hodně důležité. Takže holčina si takhle jako odvrtala vzorky, tam víme, že tam máme třeba olovo. Oproti ostatním, ty jsme tam jako to našli pěkné jakoby kuličky olova v těch kostech. A nebo tam můžou být další analýzy, ať už to jsou stresové linie v zubech, co jakoby hodně to asi řeší antropologové, ale my tam můžeme přijít s nějakou jinou technikou, která to může posunout dál. Cribera orbitalia vlastně jakoby osteoporóza na očnici u dětí, takže a jestli to je spojené s anémií nebo není. Takže to tak, jak je pro archeologii, že jim pomáháme k lepšímu popisu těch daných událostí a těch kontextů, tak vlastně něco podobného je i s tou antropologií, kde jim taky pomáháme, jakoby, aby se utvrdili v těch jejich závěrech. Oni dokážou poznat, jestli to je syfilitida nebo zánětlivé onemocnění, přesněji, a my jim můžeme nějakým způsobem ještě trošku jako pomoct. Tak napadá vás ještě další těch předmětů, které řešíte jako chemici, úplný organiky, dřeva, textíly a takový? U dřeva je ten problém, že my dokážeme říct maximálně dřevo. Tam moc tím jakoby nepohneme. U textílí tam jo. Tam můžeme jakoby jít směrem, například jestli ta textilie byla barvená. To jsou vlastně nějaké organické látky, které si z toho dokážeme dostat ven. A nebo i určitý jakoby typ vlákna. K tomu slouží elektronová mikroskopie, ta je asi jakoby ze všeho nejlepší a dá se poznat len, konopí, bavlna, a nebo tam ta vlna, jak už jsme zmiňovali, ten nárůst. No a co bychom tam ještě mohli mít dát? Tak jantary, nebo obecně pryskyřice, že jsme jako dechty, což bylo teďka vlastně zajímavý, já jsem to konzultoval tady v Národním muzeu. Byla nádoba, nález stříbrných mincí z nepletu 11. století, tady u nás jako v Česku, tak keramická nádoba se zachovala a uvnitř byl takový černý povlak. Udělala se analýza, vylezl z toho, že by to měl být březový dehet, což není překvapivé, to je celkem běžné. A tam teďka přišla ta pěkná chvilka, že od toho numizmatika jsem dostal zpětnou vazbu, že našel nějakou knihu ze Švédska, kde z vikingské doby řešili ukládání tady těchto stříbrných předmětů do země. V těch nádobách cíleně byly dávány březové kůry, které měly chránit to stříbro před nějakou korozí, aby jim to nesčernalo, a potom, když to vykopou, aby to mohli zpětně udat, že se jim jakoby neskazilo, že nemají jakoby špatné stříbro, že v té době moc to nevěděli, jak by si to jako vyčistili. A tak mi navedl zpátky, abych se na to podíval. Tak jsem vzal kousek toho vzorku, vzal do pryskyřice, udělal nábrus a opravdu to bylo jakoby ještě zbytky březové kůry, tam šlo krásně vidět ty jednotlivá rostlina pletiva, jak to roste. A mně samotné to nenapadlo, že já jsem to vzal do přístroje a kdybych neměl tu zpětnou vazbu zase od něho, tak bychom vlastně vynechali tento důležitý krok, což se tam krásně propojilo teďka s tou severskou kulturou. Tak se pojďme pustit teď do pár takových výjimečných nebo speciálních nálezů nebo analýz, kterým jste se věnoval nebo věnujete. Když jsme na Instagramu řešili bizarní titulky v novinách v návaznosti na epizodu s Janem Maříkem, ředitelem Archeologického ústavu v Praze, a pro ty, kteří neslyšeli, tak vás rovnou odkážu na epizodu číslo 9, tak vy jste zmiňoval výborný titulek k vašemu výzkumu, ho cituji, unikátní objev českých vědců, pečený buček už před 7000 lety. Takže co to bylo za nález a jak jste tenhle buček objevili? To byl opravdu jako úžasný název. A ještě byl druhý, ten jsem tam pak nepsal, a to bylo vepřoknedlo bylinky. To bylo zase v jiném bulváru. To souviselo se stejným výzkumem. To je stejný, ale to byl zase jiný bulvár, ale jako by tady je pěkně vidět, že i přes bulvár se dá dostat ten výzkum ke všem. Tady toto konkrétně je výzkum, který měli pod sebou kolegové z Jihočeské univerzity, archeobotanici Jaromír Beneš, kteří mají spolupráci se Severním Makedonií a tam se dostali k nálezům, které pochází ze 60. let u jezera Ochryt. Byl v 60. letech vykopány, jak mi vypadlo, takové ty domy, co jsou na těch kůlech. Nákolní sídliště asi? Asi, já vám budu věřit, já nevím. A tak ty už tam samozřejmě nebyli, ale jako by jim ustoupila voda, oni tam mohli provádět výzkum. A v tom jezerním sedimentu objevili keramické nádoby, anebo jejich fragmenty, které byly specifické už i tím, že na dně měli vymáčknuté důlky prstem, protože šlo tam vidět ještě ty otisky prstů, ale byly dělány vlastně před tím výpalem, díky tomu se tam jako zachovalo.
No a právě tady v těchto důlkách se zachovalo hodně organických látek a s kolegou právě, s Jaromírem, když on tam byl, tak jsme přes telefon řešili, že on to chtěl rovnou vzorkovat, tak já jsem mu to přes telefon naváděl, jak to má odebírat, že si má dát rukavice a odkud má vzít referenční vzorky. A tam takhle jsme na dálku provedli odběr vzorku. Ty vzorky byly ještě děleny, že něco šlo na archeobotaniku a palynologii a vlastně část šlo na chemii. Takže ty jednotlivé dílčí analýzy poskytly něco a teprve, až jak se to poskládalo dohromady, tak vznikl ten ucelený celek. V chemii tam jsme objevili, že tam máme cholesterol, takže jakoby živočišný původ. Potom nasledovala analýza, která je už cílená, že člověk už musí vědět, jakoby, co chce dělat, jestli chce prokázat přítomnost vepřového masa, hovězího masa, a tam se prokázala přítomnost vařeného vepřového masa, to dělal kolega Pavelka v Plzni. Takže tím jsme měli to maso. Jo, to máme ten buček. A teďka jdeme dál, teďka tam potřebujeme ty knedlíky. A tam jsme vlastně zjistili, že tam byl pomocí škrobových zrn, že tam muselo být něco na bázi mouky, co má hodně škrobu. Pomocí fitolitu. Fitolity, kostry rostlin. Když máte rostlinku, natáhá do sebe minerály ze země, hlavně křemík, to dává do těch volných prostor mezi buňkami, mezi těmi pletivy, a jak rostlinka umře, anebo ji spálíte, tak tady to je vlastně čistý křemen a to vám zůstane, a protože každá rostlinka má ten prostor mezi těmi buňkama jiný, tak se dá z toho poznat, o jakou tu rostlinku to mohlo jít. A tam teda se zjistilo, že tam byl dub, takže mouka se žaludu, to je známe, to může být, plus ještě orobinec, takový ten čibuk, co známe, co roste u vody. A co se moc neví, tak mladé výhonky nebo kořínky jsou jedlé, to se jako běžně konzumovalo. To ještě furt jako ty knedlíky nemáme, furt jako nevíme, jestli tam mouka byla nebo ne. A tam se nalezl mikroskopický chloupek, který se poslal do Itálie. Jedné kolegyni, která se jako specializuje na tady ty drobné potvůrky. A tam se zjistilo, že se jedná o chloupek z larvy rušníka obilného, nejrozšířenější parazit na mouce. Mm-hmm. I v současné době ten prostě může napadnout tu mouku a pak tam hodí tady ty larvičky a to je ono. A to byla vlastně říct jako chloupek tadyhle z té larvy. A tím je jasné, že tam nějaká mouka být musela. Mm-hmm. A ještě jak se tam řešily ty bylinky, tak to bylo na základě pilového spektra a rostliny, byliny, které byly částečně identifikovány, ale to já už teďka nevím, to ví kolegové jako ty archeobotanici. Takže knedlík byl zrekonstruovaný na základě mikroskopického chloupku. Broučka. Nebo teda larvy. Jo. Ano, je to tak. A ještě tím, že v tom týmu byli i kolegové z té severní Makedonie, tak oni to provázali přes klasický recept, který se tam už to několik staletí vaří. Jmenuje se jako selské maso a je to něco podobného. Taky jsou to vlastně jako knedlíky, kus masa, zelenina a celé se to peče v tradičních keramických pekáčích. Tak další z takových, řekněme, specialit je výzkum pravěkého tetování. A když se řekne pravěké tetování, tak myslím, že většina lidí si vybaví Eciho, toho ledového muže, který byl nalezený v Alpách v ledovci. To je vlastně nález starý asi 5000 let ode dneška a to měl na sobě plno menších tetování, ale zachoval se právě díky těm unikátním podmínkám, které v Čechách samozřejmě nemáme. Vyzkoušíte simulovat pravěké tetování, asi, když tak mě opravíte. Máte v laborce v ledničce potetovanou prasečí nohu, pokud jsem pochopila správně, a pozorujete, co se s tím děje, nebo jak to je, a vůbec jaký archeologický nález vás k tomu přivedl. Tak ona už není v ledničce, ona je v liofilizátoru, což se dá představit tak, všichni si kupujete sušené ovoce, které se dá třeba liofilizovat, že si zachovává ty vitamíny a podobně. Ta organická hmota je zamražena a teďka za vysokého vákua se nechá vlastně takhle stát. Tam je odtok vzduchu a během toho vákua dochází k odpaření molekul vody, takže ona se vysušuje, ale zachovává si stále jakoby všechno. Takže toto je vlastně první krok, co se teďka děje s tou prasečí nohou. A jedná se o nález předmostí, kde byl hrob kovotepce a ten měl natepní destičku. A když se jakoby odkryla, tak jak na té kosti, tak zároveň na vnitřní straně té destičky byly paralelní linky, černé linky. Takže v prvním kroku byly provedeny nějaké chemické analýzy, zjistilo se, že to je ta uhlík, saze, měl v sobě organické látky, jakoby masné kyseliny, což není tak moc překvapivé, že když si představíme, že to bylo to na tom těle, i kdyby to, ať to bylo, nebo to nebylo tetování, tak ten uhlík, on do sebe táhá všechno, proto máme filtry na vodu, kde vlastně je ten to aktivní uhlík, který nám vychytává všechno. A pokud by bylo tetování, tak podkožní tuk, to se rozloží, ale ty částečky toho uhlíku si to vlastně zachovávají v sobě.
ten, kdo na to mohl nějakým způsobem dát tu odpověď, tak je nějaká traseologie. A tam kolegyni z Masarykovy univerzity, Ludmilu Kaňákovou Hradíkovou, napadlo, že to zkusíme říct, jakoby simulovat. Takže ona vzala právě tu prasečí nohu, potetovala ji, přidělala tam vlastně kamennou destičku, aby simulovala tu nátepní destičku. A já vlastně v tuto chvíli provádím u nás leofilizaci, potom budu staření. My máme na katedře stařící box, kde pomocí UV světla, teploty, proudění vzduchu je možné dny simulovat jakoby roky. A tam se to jakoby nechá nějakou dobu a potom jí to vlastně předám zpátky a ona pomocí té traseologie to bude srovnávat s tím originálním nálezem, jestli to odpovídá. Ale ať tak či onak, stále nebude možné říct, jestli to bylo tetování toho člověka. Mohla tam být nějaká kožená vložka mezi tím, která byla potetovaná. A nebo to byla opravdu jenom výzdoba té samotné jakoby desičky z vnitřní strany. A toto je věc, která asi jakoby nikdy jako nezjistíme. Tím, že nemáme fakt tu kůži, která byla potetovaná, tak ne. Ale ten vzor, ty paralelní linky, je to samé, co je vlastně i na tom ECIM. A jak starý je tento nález teda ještě? Pokud se nepletu, tak myslím, že to je eneolit. Tak to by vlastně odpovídalo i tomu. Mám pocit, že by to tak mělo být. Tak další nález, který bude možná naprostým unikátem, je prozatím možná nejstarší pesar. Odkud pochází a co vás vede k takové interpretaci? Já jsem vlastně dostal tady tento nález, opět to byl Pavel Fotík samozřejmě. A ten nápad, že by to mohl být ten pesar, to napadl Mirka Králíka, antropologa z Brna. Nebo jedná se teda o keramický kroužek, rozměry, to naprosto odpovídá rozměrům pesaru, které jsou vlastně v současné době. V tom hrobě byla to hrob ženy 40+, střední doba latenská, a ten kroužek ležel na pánvi, to znamená podle antropologů se ví, že ta žena ho vlastně nemohla mít jakoby uvnitř, protože ta poloha toho předmětu by potom byla v tom hrobě úplně někde jinde, takže byl tam jako symbolicky položen na oblast té dělohy. A zároveň ten keramický předmět je hodně lehký. Když se udělalo mikro CT, tak má v sobě strašně moc dutin, jsou tam i oblasti, které připomínají různá zrna, což by mohlo vést na přídavek nějakých bylin nebo něčeho, co v té době mělo mít léčivé účinky, protože rozhodně ta funkce nebyla pesar, tak jak co představujeme dnes, protože v té době samozřejmě bylo cílem, nebo bylo chtěné, aby žena mohla plodit potomstvo. Takže spíše se mohlo jednat o nějakou terapii, nějakou léčbu, vystužení a podobně. A teď je cíl to jako prokázat. On popravdě zhruba o nějakých 200 let později o pesaru už píše Hippokrates, to už je jako zaznamenané, tady jsme o nějakých těch 100-200 let jakoby předtím, takže jakoby je to známé, jako existovalo to, a teď je jenom otázka, já jakoby tam prokázal aspoň ty nějaké léčebné účinky, takže to znamená, zkoušeli jsme chemii, tam to moc to jakoby nevyšlo, tam bohužel už nic nebylo, ale vkládáme trošku to naděje do studia těch fitolitů, které by tam mohly být, oni totiž ty bylinky tam mohly být vkládány před tím výpalem. To znamená, ta organika už by byla pryč, ale ty fitolity by tam mohly přežít a ty by nám mohly napovědět, co to mohlo být. A řekli vám archeologové, jestli třeba jsou nějaké analogické nálezy podobné někde? Jsou, popravdě se nachází hodně, je to na Slovensku a Maďarsku. A dokonce existuje i nějaký článek, kde srovnávají ne zrovna pravěké, ale už jakoby antické a potom do mladších dob podobné kroužky, které právě měly mít jakoby podobnou funkci jako pesar. Ale konkrétně jakoby nějaký ten jakoby pravěk, ať už zavajíme o době železné nebo ten laten, tak jsou nálezy z toho Slovenska, Maďarska. Takže jako není to unikát, jakoby. Ale jinak je to taky vždycky asi z hrobů teda a v podobných kontextech. Tak jo, přesuneme se k dalšímu nálezu. Když jsme si s Lukášem dopisovali kvůli přípravám rozhovoru, tak zmínil i slavnou sošku Bíčka z Bíčí skály. Pro posluchače jenom takový krátký kontext. Je to malá bronzová soška z doby halštatské, to je nějakých 600 let před naším letopočtem, která byla nalezena asi před 150 lety v jeskyni Bíčí skála v Moravském Krasu.
A je to naprosto unikátní předmět. No a tady náš host mě informoval, že musel chudákovi Bíčkovi provést lékařský zákrok, a to kolonoskopii. Tak mi povězte, co měl Bíček za problém a podařilo se ho vyřešit? Tou dobou byla cesta do muzea do Vídně ohledně jiné záležitosti, ale zároveň jsme se s kolegou Martinem Golcem bavili, jak už jakoby to na dobro ukončit tu diskuzi, jestli je ten Bíček opravdu pravý, jestli pochází z té jeskyně, anebo ho tam ten Wankl jakoby podstrčil. Jednoduchá odpověď by byla, pokud právě v tom Bíčkovi, on je totiž dutý, on má jakoby na bříšku má trojúhelníkový otvor. Jestli by uvnitř byly nějaké organické látky, které by se daly vzít a buď na C14, anebo i na další chemické analýzy, když se tvrdilo, že byl to nalezen v misce s prosem, takže by tam měl být ten miliacin, jakoby ukazatel, že tam bylo to proso. Takže tam hlavní myšlenka byla jasná. Problém byl sehnat ten správný jakoby endoskop, který se tam vleze. Takže stál jsem před problémem, že byly dva. Jeden, který byl větší, měl lepší rozlišení, ale pak byl jeden, který byl menší, ten obraz nebyl nic moc, ale bylo tam možné přichytit různé jakoby náčiní a rovnou jakoby tam rýpnout případně dovnitř. Skončilo to tak, že jsem koupil oba dva. A tak jsme to zkoušeli, teda jakoby v tom Bíčku, bohužel uvnitř Bíčka byl jenom písek a ten kov samotný. Takže když jsme zkoušeli odebrat nějaké vzorky a pak jsme to ještě kontrolovali pod mikroskopem, tak to byl opravdu čistě jakoby písek a kov. Takže žádná senzace se nekoná, nic se nám z toho nepovedlo jako dostat, ale aspoň jako by Bíček měl prodělal kolonoskopii a už se mohl vrátit zpátky do trezoru. Tak potom pravěké jeskyní malby. To je něco, co fascinuje asi úplně každého. A teď pokud se teda nepletu, tak jako chemici jste schopni z analýz určit, z čeho bylo třeba složeno to barvivo, kterým bylo vytvářeno. Ano. A lze třeba určit i jejich stáří? Pokud se budeme bavit o organických barvivech, anebo třeba u těch tonacitových maleb, kde to je teda konkrétně třeba ty saze, tak tam je to jednoduché. To je C14, radiokarbonové datování, tam to jde. Ale když máme ty anorganické pigmenty, třeba tuhlinku, známe jakoby, to malby jakoby červené, tak tam už to bohužel nejde. To je prostě hlína, která se nakopala, rozmíchala ve vodě a to se jako mohlo malovat. Opět by tam muselo být přidána nějaká organická látka, nějaké pojivo, aby to lépe drželo, což v těch jeskyních není popravdě potřeba. Čiže když tam něco se namaluje, tak stále tam probíhá vlastně jako vytváření těch nových vrstev, že jsou tady ty krasové jeskyně, a oni to vlastně překryjí. Oni to zakonzervují a tím už to potom to nebude opadat. A jinak, co se týká třeba těch jeskyních maleb, kde je ten uhlík, tak u toho uhlíku je třeba možné poznat, jaký typ té uhlíkové černiny se jedná. Jestli to je lampová černina, takže to je vlastně čistě jenom jako svíčkou, když projdu kolem stěny, tak se mi tam udělá lampová černina, to je ty jemné saze. A nebo to může být kostní čern, revová černina obecně jako ze dřeva, tvrdí hmoty, a to se dá poznat pomocí elektronové mikroskopie, o jakou tu černinu se jedná. A to může zase jako napovědět o něco víc. A zrovna konkrétně, když jsme řešili tady ty pravěké jeskyní malby, co byly v Kateřinské jeskyni, tam to měli pod sebou kolegové z Ústavu jaderné fyziky. My jsme tam právě byli přizváni, jestli dokážeme více nakouknout pod pokličku, jaký ten pigment se jako jednal, to znamená ten původ té černí. Takže všechno byla teda dřevní černě nebo revová černě. Ale bylo zajímavé, že u některých vzorků ten pigment v té jeskyni chvilku žil, že totiž on olezl trošku plísní, nebo bakterií, která se běžně vyskytuje ve dřevu. Měla to nějaké chvilkové trvání a pak ho překrydala vlastně zase jakoby ten vápenec a už jakoby končil. Ale toto je vlastně věc, která potom člověku může dělat problém při tom C14 datování. Pokud totiž tady ta plíseň, nebo ty bakterie, vyrostou třeba 100-200 tisíc let později, tak potom my se dostáváme to někdy do prostřed, že máme nějak to původní datum, pak tady toto nové, ale to se nám bude být dohromady. Což člověk ale pokud si neudělá nějakou analýzu předem, třeba přes ten elektronový mikroskop, aby si zkontroloval ten vzoreček, tak to nejde moc zjistit. Nebo oni teďka už jako kolegové na tom, kolega Ivo Světlík, on už s tím dokáže pracovat, oni už jako zjistili na to, jak to jako odfiltrovat, ale pokud já jako třeba archeolog odeberu vzorek a pošlu to do Debrecínu, třeba tam na C14 datování, tak oni co vezmou? Oni to vezmou, zpracují si to na tak ten vzorek, tak jak jsou zvyklí a udělají, a pak pošlou zpátky report, kde datum. Oni už nebudou jako hlouběji do toho pronikat, protože jim to vychází jinak, než jak by mělo.
No a když dochází k analýze, tak asi musíte odebírat vzorky, že jo? Nejde to analyzovat přímo na místě. Dá se to samozřejmě analyzovat, ale narážíme na dva rozdílné přístupy. Když to bude nějaký ten anorganický pigment, který třeba to přenosné XRF dokáže změřit, tak je to jednoduché. Půjdu k tomu danému objektu, mám tu malbu, přiložím XRF, udělám více oblastí, abych měl představu o tom, jaký je i vlastně ten podklad a mám nějaká data, které můžu dále zpracovat. Jenže pokud se jedná o nějakou třeba přemalbu, kterou já nevidím, a změřím to tím XRFkem, tak ono má vlastně větší hloubku průniku, takže já měřím všechny vrstvy a dostanu zpětně nějakou informaci o složení a už nemůžu říct, ano, mám tam jakoby olovo, takže mám tam olovnatou bělobu, mám tam železo a křemík, takže to budu mít hlinku červenou a podobně, protože já nevidím pod ty vrstvy, takže ono je stejně vždycky lepší. Pokud chci detailní jako rozbor a vidět, jak i tu vrstav na to, tu stratigrafii, tak je potřeba ten vzorek vzít, zalít do pryskyřice a dívat se vlastně na tom příčném řezu, jak je to dílo vlastně postavené. Což se vesměs dělá vždycky, když je nějaká prasklina někde, nebo už to jakoby už hrozí, že by to samo odpadlo, jenom tím, že se na to člověk škaredě podívá, tak už se to může rovnou odebrat a člověk získá víc informací, než jenom tím, že to bude jako přikládat. A možná ještě těm barvivům, když se teda určí složení barviva, řeší se pak třeba, odkud je ten materiál, jestli je třeba místní, nebo... Samozřejmě se to řeší. Mm-hmm. Je velmi dobré vědět, odkud ten materiál přišel. Ale jak už jsem říkal, chemie je na srovnání. To znamená, pokud mi dokážete dodat i ty srovnávací vzorky z těch konkrétních lokalit, anebo vzorky, které víte přesně, odkud pochází, tak pak to samozřejmě funguje. Tak k dalšímu nálezu. Byl jste členem týmu, který objevil a analyzoval zatím, snad stále zatím, nejstarší nález prosného piva v Evropě. A na základě toho jste pak dokonce sám podobné pivo uvařil. Co to bylo za nález? Odkud pochází a jak hluboko v minulosti se pohybujeme? Tak jedná se o to kladinské vědro, to už tady vlastně zaznělo na úvodu. Jedná se o 70 cm vysokou nádobu, objem myslím, že 150 litrů zhruba, že to bylo to opravdu jako velké. Je to poblíž, aby se neurazil město, obec Kladina, mezi Vysokým Mýtem a Pardubicemi. Říkáme tomu 3000 let staré pivo, takže jsme někdy na tom rozhraní doba bronzová, doba železná. Ono přesně se říká, neví, kam to padne. Jestli už jsme jako opravdu v tom třeba Hallstattu nebo ne. Tam bylo velké štěstí, že se zachovala ta vnitřní výplň, kde pomocí palinologie se zjistilo, že v těch korozních produktech opět to bylo zachováno. Bylo pilové spektrum, které neodpovídalo okolí, ani vlastně v okolní hlíně, zase referenční vzorek, opět to zmiňu, důležitá věc. A když se z toho vytáhly ty nejzásadnější rostlinky, tak se jednalo o byliny, které mají jak účinky jako v současné medicíně, v tom bylinkářství, tak zároveň mají i nějaký chuťový doprovodný efekt. Máme to jako peliněk, světlík, jitrocel, tužebník a mochna. Peliněk, tak si to každému představit, jitrocelový sirup, to jsme taky asi všichni jako tím prošli. Ty ostatní, ty jsem neznal do té doby a k tomu, jak se pak jako by se stalo ten recept na pivo, tak to musel stát jako za chvilku. A kromě tady tohoto pilového spektra se provedla chemická analýza, kde se zjistilo, že na dně té nádoby byla látka miliacin. Když tu látku najdete v archeologickém nálezu, tak si můžete být z velké části jistí, že tam bylo proso. Proso je panicum miliacium, ta látka se jmenuje miliacin, to už značí, že to bylo vlastně odvozeno tady od této rostliny. Ještě stále máme doloženo to kvašení a to se zjistilo na základě škrobových zrn. Ty škrobová zrna, budu taková fušovat archeobotanikum trošku, ale když se podíváte v polarizovaném světle, tak oni mají kříž. A když to škrobové zrno prošlo nějakým procesem, suché teplo, mokré teplo, takže vaření, anebo pečení, anebo kvašení, tak se ten kříž jistým způsobem deformuje a oni dokáží z toho vyčíst, jako co to teda bylo. Tady se došlo, že to šlo tím směrem jakoby, tím fermentačním, na základě nějakých srovnávacích článků, co už byly studií, které už byly publikované. A potom hodně k tomu pomohlo i rituály, které jsou vlastně v Africe ještě stále. Tam prosné pivo se stále využívá, je to velká sláva. Většinou to tam dělají ženy, že si sednou, vezou si to proso, to si to jakoby požvíkají, to naplivou zpátky do té nádoby, protože proso nemá v sobě ty amylázy, aby docházelo k cukření, takže vlastně ty enzymy tam dodávají slinami.
nebo když to nechce jí žvíkat, tak mají normálně zrnotěrku a pod tu si plivou, takže jako ty amylázy tam dodají ještě tímto způsobem. Pak to celé zahřejí a nechají vlastně samovolně zkvasit a mají hotovo. A party může začít. Takže tím jsme se jakoby inspirovali pak na to vlastně vařením. Nechtěl jsem moc do toho piva plivat, takže ono se dá v dnešní době dokonce už koupit za jakoby nějaké dvě, tři stovky lahvička, kde už někdo to naplival za vás. A tím pádem vy to tam můžete dát. Takže jsou to normálně komerčně dostupné enzymy čisté. No. Ti, co už to pili to pivo, tak se nebojte. Takže ten proces toho vaření byl nějakým způsobem vymyšlený, problém byl vlastně s těmi bylinkami. Ono obecně bylinky a alkohol moc k sobě nejde, takže první bylo potřeba vyladit nějak tu chuť, no, aby to nebylo moc hořké. Ten plyněk s tím je to takové ošemetné, tam stačí opravdu trošku a ta chuť je hodně intenzivní. Takže jsem udělal odvar, koupil jsem nealkoholické pivo, které je většinou takové placaté, nemá žádný výrazný jakoby chuťový efekt. A přidával jsem tam různé poměry těch bylinek, tak aby to bylo chuťově přijatelné. Samozřejmě občas jsem to přehnal, byl jsem z toho takové jako lehké mrauši, protože plyněk samo sobě je halucinogenní, díky látce tujon, což znamenalo tak moc teda toho ne, takže musíme jako snížit. Na závěr vzniklo pivo k 10-stupňové, takže toho alkoholu je tam míň, protože přece jenom opravdu, jak už jsem zmínil, jako alkohol a bylinky moc k sobě nejde. Tím, že jsem se snažil přiblížit čím dál tím více k tomu pravěku, jak to tam mohlo probíhat. Nejsem experimentální archeolog, takže jsem neskoušel staré postupy scezování přes slámu a podobně. Dělalo se to v moderním přístroji, ale to kvašení a podobně jsem se snažil přiblížit k tomu, jak to mohlo být. A tehda se kvasilo tak, že se to nechalo venku. Jaké breberky tam nalezly a jak to zkvasilo, tak to prostě bylo. Tak jak v dnešní době belgický lambik, kde to nechají infikovat cíleně a pak jim to jde do kysela, takže ono to víc připomíná nějaký cider nebo hodně suché víno. V dnešní době je možné si dokonce i koupit tady ty divoké kvasinky a těma to dát a vzniká takzvaný kyseláč. Kyseláč známe, akorát tady není v tom žádná ovocná složka, ale je to čistě prosnobylinkový kyseláč. A ku podivu, jako to i lidem chutná. Někteří říkají, že to je hodně kyselé, druzí zase říkají, já bych si do toho ještě dal trošku citronu. Jo? Každý to má trošku jinak. Takže to byla jedna várka, nebo jste pak vyrábili? Už víckrát a popravdě on se ten recept čím dál tím více vylepšuje. Budeme teďka zkoušet to uvařit tak, aby to nebyl kyseláč, aby to bylo tak, jak máme klasicky jakoby svrchně kvašená piva, ty ale. A třeba to bude jako lidem chutnat víc, ale tam už se dají jako moderní kvasinky a uvidíme, jak to dopadne. Z archeologie jste se vydal také na expedici na severní Kypr. Co přesně to bylo za expedici, když nás uvedete jenom do té situace? Někdy 2004, 2005, tam byl objeven obrovský bronzový depot z mladší doby bronzové, byla to obrovská keramická nádoba a uvnitř bylo strašně moc předmětů, kultovní vozík, něco, co jsme si tam potom poskladali a jsme tomu řekli, že to je jakoby nějaký pravěký grill. Ono to opravdu tak vypadalo. Sice jsme dostali jako placen z představy, že to nemáme skládat, ale opravdu to vypadalo tak, jak když si člověk koupí teďka jako grill a si tam se staví jakoby. A tak, jak to v té oblasti bývá, 2004 se to vykopalo, od té doby to tam leželo v krabicích a nikdo na to nešáhl. Tak 2017 nebo 2018 jsme tam vyrazili tady ten nález jakoby zdokumentovat. Byl to vlastně pětičlenný tým, jeden kolega dělal 3D skenování, další měl mikroskop, pak tam byla grafička, která to zakreslovala, dokumentace a já jsem prováděl odběr vzorku jak kovu, tak i vlastně organického materiálu, který tam mohl být na tom povrchu. A takto jsme vlastně se snažili během 14 dnů kompletně ten nález popsat, s tím, že já jsem tam připravil vzorky do Eppendorfek. Bylo myslím, že mi ty vzorky přijdou, myslím, že těch už x let to stojí stále na tom stejném místě a že už to nikdy nebudu mít, ale tak to prostě je. Tak jak probíhal takový převoz vybavení, protože to asi nebylo jenom to, co veze normálně archeolog, ale možná, nevím, nějaké roztoky, nevím, co všechno potřebuje, chyby k sebou. Ono popravdě, ta cesta na ten severní Kypr byla sam o sobě dobrodružství, které už jenom po té samotné dopravě tam, když člověk jakoby v Istanbulu vidí to letadlo, které má doletět na ten severní Kypr a pak ještě navíc vidí v tom letadle, že i ti nejzapřísáhlejší ateisti se začnou modlit, tak to dávalo smysl. A po přistání vás jakoby místní archeolog vítá welcome to illegal country, tak máte jako jasno. No a co se toho vybavení týče, tak
právě toto už jakoby bylo pokračování tady té celé série zážitků, co tam byly. Připravili jsme v Česku paletu za 5 milionů, kde byly mikroskopy, Ramanův mikroskop, to XR, všechno zabaleno. A bylo nám přislíbeno, že nám to zavezou přímo na tu univerzitu, kde jsme byli. A mělo to tam být dřív, než jsme my měli doletět. My jsme doletěli, samozřejmě to tam nebylo. Tak se zjistilo, kde to je. No a naše slavná paleta stála v depu, ale v řecké části. A tam jako na těch hranicích to taky není moc jako veselé. Naštěstí jedna studentka přišla s nápadem, že její tatínek pracuje jako celník. A že, v Čechách? Ne, tam místní, že pracuje tam jako celník, takže že to nějak zvládneme. Takže cíl byl tak, že my jsme měli jakoby auto, indické auto, kde máte, zaprvé se tam i řídí vlevo, takže máte všechno vlevo, ale úplně všechno vlevo. Mm-hmm. To znamená i blinkry. Takže člověk najede, zapne blinker a my se to spustí stěrače a všichni si na něj dívají, co se děje. Ale za to jsme měli jako nejčistší čelní sklo na celém Kypru. A do toho, tady tohoto auta jsme sedli, přijeli jsme hranice do Řecka, protože tam je to v pohodě. Tam člověk přejede, paleta se rozbalila, celé to auto se naplnilo těmi všemi krabicemi. A když jsme se blížili jakoby k těm hranicím, tak povel od té kolegyně místní bylo, že se má jet. Takže řecká část se měla projet. A jak se člověk dostane už na tu jakoby kyprskou část, kde pracoval ten tatínek, to už to bylo v pořádku. Takže člověk jakoby projel, vybal, mohl začít pracovat. Ale pak se řešilo, jak to zase jakoby poslat zpátky, že jo? Mm-hmm. Tak se to řešilo s firmou přepravní, jo, vyzvedeme to. Jo. Takže jsme zabalili paletu, jsme ji vytáhli před tu laborku a my jsme museli jít už na letadlo. Jsme to nechali tam, jsme odletěli. No a samozřejmě paleta zůstala tam. Takže jeden kolega tam za týden letěl zpátky, paletu rozebral a pašoval to zpátky do Řecka. Zase projížděl hranice. Zase projížděl hranice. Takže projel tam a přístroje jako se vrátili. Ale takovýchto zážitků z toho Severní Kypru bylo mraky. Já jsem potom řešil tak, že jsem každý den z toho se pisoval krátkou povídku, kterou jsem posílal e-mailem jako našim sekretářkám na katedru, které mi pak řekli, že u pracovní e-mailu se dlouho takhle jako nezasmáli. Ale ono to nemělo být vtipné, ono to byla pravda, bohužel. To bych chtěl možná vydat, ne? Jaký krátký. No, možná časem, ale... A na druhou stranu, díky tomu jsou tady ty všechny příběhy, které člověk jen tak nezažije. Jak se vám teda dařilo i pracovat v takových možná improvizovaných podmínkách, předpokládám? Nebo měli jste tam přímo laboratoř? My jsme měli prostor, kde jsme si mohli jakoby tu laborku vytvořit. Mm-hmm. Takže jsme měli vlastně soukromí, kde byly jak ten mikroskop, 3D skener, já jsem tam měl ty svoje vrtačky a XRF-ko a Ramana. Takže to bylo v pořádku. A jak vypadal takový den chemika na expedici? Popravdě úplně stejně tak, jak kdyby byl jakoby v Olomouci. To člověk jde do té labiny tam a tam se mu hrnou ty všechny nálezy a člověk to jenom odvrtává, sbírá vzorky, zapisuje a takhle to vlastně bylo celý den. Mm-hmm. Samozřejmě tam byly nějaké dny, kdy nás vzali na tu lokalitu, abychom se podívali, kde to bylo. Ale to byly, se dá říct, věci tak jako mimo. Ale co se toho samotného vzorkování týče, tak to bylo tak, jak kdyby byl člověk kdekoliv. Kromě samotné práce v laboratoři se ale věnujete i rozvoji katedry a je vidět, že jste aktivní v mnoha směrech. V únoru proběhl už druhý ročník školy archeometrie, kterou organizujete ve spolupráci ještě s dalšími institucemi. Je o to zájem spíš ze strany archeologů, chemiků nebo třeba i jiní odborníci se tam objevují? Převážná většina jsou archeologové. Potom lidé, kteří jsou napojeni na Národní památkový ústav, jak z laboratoří, anebo to se věnují například té malbě, takže historici umění a podobně. Podle mě to stále má ten vztah k té archeologii. A potom samozřejmě lidé z archeobotaniky, z antropologie, těch chemiků tam zase tak moc není. Ono vlastně celý tady ta myšlenka té školy archeometrie vznikla tak, aby bylo snažší komunikovat navzájem a aby už ten archeolog měl představu o možnostech, co může s tím svým vzorkem udělat. Třeba díky nějakým přednáškám, které tam jsou, napadne, má tady vzorek, tam by byla dobrá udělat tady tato analýza, kterou umí antropologové, nemusí být konkrétně ten, který tam přednášel, ale obecně má poblíž někoho, s kým spolupracuje, viděl jsem takovou přednášku, zvládl bys to. Ono to i vzniklo tak, že byla za mnou kolegyně z muzea a šlo o to, že jsme řešili fosfátovou analýzu.
ty vzorky byly odebrané velmi špatně. A ona potom tak, jako já už byla tak smutná z toho celého, když jsem jí moc jako nepotěšil, tak prohlásila, ono by mělo vzniknout nějaký workshop nebo něco, kde by se tady do všechny věci říkali, abychom věděli, jak to máme dělat. Mm-hmm. No a tím to jako trošku jako ta myšlenka vznikla a už to bylo potřeba nějak dopracovat do nějaké fáze. První to byla podzimní škola archeometrie, protože byla v září, ale pak jsem řekl, že budu dělat jako 1,5roční cykly, a což znamená v únoru dělat podzimní školu archeometrie, zní trošku blbě. Takže se to podzimní odstranilo a už to je jenom škola archeometrie. Takže pokud nás poslouchají další archeologové, tak vás určitě zveme na třetí ročník snad teda. Ano, ten bude až na podzim. Společně s Petrem Bednářem, to také editory knihy Moderní chemická analýza v archeologii. To možná je propojené taky s tímto tématem a je to vlastně taková příručka pro chemiky nebo spíš pro archeologii v tom smyslu, jak odebírat vzorky, jak komunikovat? Je to možnost, jak demonstrovat možnosti těch chemických analýz, co je možné v současné době a tak, aby to bylo srozumitelné jak chemikovi, tak archeologovi, tak komukoliv jinému i nějakému laikovi. Tak jak ta škola archeometrie mě má pomoci inspirovat k nějakým analýzám, tak to samé se dá vlastně získat tady z té knížky. Tím, že to je rozdělené jak na část, kde jsou už konkrétní jakoby analýzy, nějaké výstupy, tak pak je nějaká obecná část, kde je popsána, jak ta technika funguje a vlastně příklady z různých článků, kdy to kdo jakoby aplikoval. A co vlastně tu knížku jsme dávali jakoby zdarma, jako open access, jako e-book a je možné ji dohledat na vydavatelství UPOL, kde se dá tak stáhnout. Jo. My vám dáme odkaz případně na Patreon, abyste se k tomu dostali snadno, rychle a odebírali správně vzorky. Tak a jak už jste zmínil, vaříte i pivo. Viděla jsem také, že se angažujete v projektu experimentálního pivovaru Univerzity Palackého. Jak se dá experimentovat s pivem? Pomineme-li, že člověk experimentuje v hospodě, kdokoliv vydrží. Jak to vypadá takový experimentální pivovar? A dá se to i ochutnat, nebo je to jenom pro vědecké účely? Popravdě to experimentální v hospodě, tak to taky vzniklo, jako celý ten experimentální pivovar. Kde si kolega postěžoval, že všechny univerzity mají pivovar a Olomouc nemá nic. A tak opět vznikla nějaká idea, jak to udělat, ale já rád dělám jako všechny věci trošku jinak, jakoby než jak je standard. Tak vznikl nápad udělat pivovar, který byl propojený na výuku, ale na výuku napříč všemi fakultami. Tak, aby to v prvním kroku fungovalo třeba jako taková virtuální schránka, kde je možné propojit nějakého bohemistu, co studuje staré texty, kde se zmíní člověk o pivu, a třeba s lékařskou fakultou, kde se řeší využití nějakých bylinek anebo věcí na to na zdraví. Ano, se dá dohledat takhle informace. I třeba jedna nobelistka medicínu, co objevila lék proti malárii, tak to zjistila tak, že studovala staré čínské texty. A z těch bylinek potom tam zjistila, co fungovalo, udělala z toho jako lék a ten vlastně potom jakoby fungoval. A takhle vlastně byl ten experimentální pivovar, aby to propojilo obory, které někomu přijdou, že je není možné propojit, ale to pivo propojí jako všechno. V hospodě to jako vidíme. Tam se propojí jakoby kdokoliv s kýmkoliv. Takhle byla ta první idea. Ta druhá samozřejmě, je to na univerzitě, takže by to mělo být napojené na výuku. Studenti, krom toho, že můžou studovat věci, které se přímo týkají vaření piva, anebo těch procesů, které jsou okolo, tak opět, když to vezmeme jinak, třeba kolegyně z katedry asijských studií, tak ta to bere jako fermentační procesy v Asii a je to taky napojené vlastně na ten experimentální pivovar, ale po té teoretické stránce. No a co se týká té otázky, jestli to je možné nějak ochutnat, v tuto chvíli je to u nás tak, že probíhá ještě celní řízení, aby to bylo všechno jakoby oficiálně povoleno, ale je plánováno, že ten pivovar, vlastně z piva budeme standardně jakoby platit daň. Nikdy to nebude komerční, to jsem si dal jako za úkol, že to opravdu nebude pivovar, který bude vařit pivo a potom sebe komerčně prodávat. Ale tím, že to pivo budeme danit, tak na jakýkoliv vlastně akci, které bude mít univerzita, to pivo tam může být a lidé ho můžou zdarma ochutnat, aby viděli, co se vlastně děje takhle během toho výzkumu. Plus zároveň teďka například studenti v rámci předmětu cvičení z chemie piva měli za úkol vymyslet nějaké recepty, případně udělat tomu poster a podobně. A jeden ten recept se líbil pivovaru Chomout
a co je vlastně u Olmouce, a ten ho bude vařit jako zářijový speciál. Mm-hmm. Takže ten potom bude v září volně pro prodejný a bude po hospodách v Olmouci a studenti se můžou být do hrudí, že teda jako jejich pivo, co vymysleli, bude takhle volně prodejné. Vaší velkou zálibou jsou také fajfky. Řešil jste někdy i zbytky tabáku nebo nějakých jiných kuřiv i v archeologickém kontextu třeba? Nebo víte o nějakých? Dostal jsem za úkol zjistit ve fajfkách přítomnost trávy. Mm-hmm. Což vím od Jaromíra Beneše, že to se tady běžně kopistovalo, mm-hmm. tady bylo. Určitě s tím musel jakoby experimentovat. A dostali se ke mně právě jakoby dvě nádobky, které vypadaly trošku, kojící nádobky, které už vlastně proběhly různě, akorát oni vlastně tu troubel mají níž, úplně u dna, takže ta funkce by nebyla pravděpodobně taková. A teorie je, že toto byla jakoby ta hlavní část a potom se stačilo jakákoliv duté stéblo, které se mohlo dát a mohlo to fungovat jako vlastně dýmka. A tam jsem měl za úkol uvnitř zjistit, jestli tam jako je možné dohledat zbytky trávy anebo ne. Mm-hmm. Tabak tady samozřejmě ten uvažovat nemůžeme, ale to konopí, to tam a bylo teda? Nebylo. Bohužel musel jsem kolegy zklamat, nebylo tam. Tak jo, já vám moc děkuji, že jste přijal pozvání k rozhovoru a udělal jste si čas. Já taky děkuji za pozvání. A my moc děkujeme kampusu Hybernské, že jsme mohli tento díl nahrávat právě zde. Děkujeme, že posloucháte Archeo Podcast. Pokud se vám rozhovor líbil a nechcete si nechat ujít další, klikněte na tlačítko odebírat nebo follow a dejte nám like. A pokud nás chcete podpořit, podívejte se na náš Patreon. Tam také publikujeme detailnější popisy k epizodám, doporučenou literaturu k tématu, tipy na výlety a další. Vše je volně dostupné a odkaz na Patreon najdete v popisu epizody. Děkujeme.